Tele. Dobrý den, tele. Zdravíme pana. Pane, jak se jmenujete? Jan Uhlí. Jan Aha, Uhlí. táta Hugo. Uplý Jan. Zdravím. A Dobrý. kde bydlíte, velký prdeli? Tak, tady. Na Zahumenkách. Na Zahumenkách. Aha. 37,3. Aha, a co To tady je ta 20 buzna? roků odsud. Já nejsem žádná buzna, ty černý negr. Aha, tak si byliš prdel, zrovna tebe jdu domů. Otázky nám dáme. Jo, dávaj otázky, jo? A co škola? Chodíte do školy? Ne, to už jsme tam dělali. Aha, A berete si oblečení? Ne, máme tak zmačkaný od krávy z prdele. Když to vytáhnete. Aha, jo, tak to je pěkný. To je velice Koupejme jsme si nohovou žehličku a ta už zase nejede, protože kolega prodával vyšabač. Aha, Koupili jsme si televizu na lopatu. no pátu. Tož dobré výrobek. To vezmete televizní čudlíky, teď do toho lopata, tak voda se dokrne na jaká slušná Kdyby ta lopata stanice. zlomila, se snad to vystřál, hodil se to po té televizi a neděláme televizi. Aha. Matla, co? A jak jste na tom finančně, pane kolego? Velice dobře. 10 centů! 10, dobré, chcete vidět? Jo. Silníkový žličky. Chcete vidět? Tak, No. teď mám buď 10 centů, No. A nebo? 10 korun, No. anebo větších 10 korun. To je pade, vole. Nepade, vole. Tož dva kokoti v tele. Jak to jinak nazvat? Anebo, No. dobrá 2 koruna. Aha, zrovna vás jdu domů. Tak ahoj.